za nohou. 100. A já myslím, že teď to opravdu ta stoložka bude. Protože minimálně 50 kilíček ta stoložka má. Ale pozor, jak začneme hrát z té stoložky, se stane úplně jiný zvířátko. Ale pozor, na konci to bude ještě úplně jiná zvířátko. Ano, ano. Pozor na klobou, pozor na klobou. Ano. A Martin, to já myslím, že můžeš hrát. Stoložka, pozor, směra. Thank you.
ten vláček, to místnost.